Holky, přineste nějaký pytlík, abych jsme do toho dali ty vlasy na pomaz. Venčo. Nechci si na to zakouřit. Holky, dejte to do něčeho, ty vlasy. Já bych ale musela doběhnout až do pokoje. Ty vole. Lení a ty. Dejte to do něčeho. Já si nesu pytlík. Otečte. Tady máj holky. Věř mi ty vlasy. Počítaj.